Nejprve několik závěrů z listopadového jednání Rady města. Kralupští radní schválili zpracování projektové dokumentace na akci rozšíření mateřské školy v objektu základní školy Třebíského. Byl vybrán zhotovitel projektu dokumentace na rekonstrukci komunikace Hostivítovy ulice. Radní vzali na vědomí žádost společenství vlastníků bytového domu Hůrka 1044 o oplocení veřejného hřiště. Schválili záměr tohoto oplocení a doporučili uhradit finanční náklady na oplocení z rozpočtu na rok 2013. Výši finančních nákladů na oplocení nyní zjišťuje odbor realizace investic. Ve výběrovém řízení byla vybrána firma Flora Service Brno pro dodávku herních prvků do mateřské školy v ulici doktora Eduarda Beneše v Lobečku. Dětem přibydou na zahradě herní prvky za 220 tisíc korun. Radní udělili výjimku z obecně závazné vyhlášky o veřejném pořádku na jednorázovou akci fotbalového klubu Kralupy 1901. Taneční zábavu, která se bude konat v sobotu 17. listopadu v hotelu Sport. Byl schválen návrh programu veřejného zasedání zastupitelstva města na středu 14. listopadu.